Cukr je nezbytnou stavební hmotou rostoucímu zdravému tělu. Z této přirozené potřeby mají také děti rády cukroví, jehož podstatnou součástí je právě cukr, pečlivě a čistotně vyráběný v cukrovarech, odkud přichází do továren na cukroví, aby zde dostal podobu cukrátek a bonbonů všech druhů, tvarů i chutí. Tato mohutná hora cukru bude se nyní před našima očima proměňovat i v cukrátka. V továrně na cukroví se vede krystalový cukr potrubím ze skladu do varny. Míchá se s vodou a přírodním sirupem v předepsaném množství a v kotlích se pak promíchává a vaří na hustou tekutinu. Ta se v jiných, takzvaných vákuových kotlích vaří dále a zahustí a za několik minut bude bonbonové těsto hotovo. Tovární laboratoři sestavuje odborník chuťové směsi z rozmanitých bylinných přípravků. Do cukroví přichází různé koření a léčivé přísady, jejich složení je výrobním tajemstvím firmy. Chuťové, aromatické a léčivé přísady se přilévají do bonbonového těsta na chladicích stolech. Přichází těsto na stůl vybalovací, kde se za tepla důkladně prohněte. A jde do stroje protahovacího, kde získá lesk a tvar pásu. Načež po transportéru jde do strojové formy. Strojová forma je taková, řekli bychom, tiskárna cukrátek. Těsto je slisováno mezi dvěma válci, ve kterých jsou vždy přesně proti sobě dvě prohlubně, jež dají bonbonu tvar a vzor. Hotové cukrátko po ochlazení a stvrdnutí se v otáčivém sítu obrousí a ohladí. Balení na strojích důmyslně sestavených. Ruka se zboží skoro nedotkne, a když, tedy jen v čisté rukavici. Jinak všechnu práci koná stroj. Jiná cukrátka, různobarevné kuličky s ovocnou chutí, draže, se dělají ve velkých otáčivých bubnech. Pro svoji pestrost jsou ve veliké oblibě u malých dětských mlsoutů. Některé druhy bonbonů se lisují z prášku razidly. Mohutný stroj lisuje do formiček bonbon, který se potom balí. A tady se lisují trojúhelníčkové šumivé pastilky, šuměnky, které rozpuštěny ve vodě dávají různé osvěžující ovocné nápoje. Továrna vyrobí za rok šuměnek na 6 milionů litrů limonád. Všimněte si rychlosti a zručnosti, se kterou dělnice šuměnky balí. Tady zase jiný způsob výroby šumivých prášků. Cukrový prášek se míchá s rozmanitými přírodními ovocnými kyselinami, a takto získaný šumivý prášek se sype na stroji do sáčku. Jako bonbony jsou zdravou výživou a do jisté míry i ochranou před onemocněním, tak jsou šuměnky a šumivé prášky příjemným osvěžením, zvláště v létě na výletech. Sklenice vody se najde všude a prášek ji promění v občerstvující nápoj.
Při plněných bombonech se ovocná nebo oříšková náplň rozetře stejnoměrně mezi válci. Vnější cukrová hmota se po důkladném prohnětení nabalí na kovovou trubici. Vzniká mohutná cukrová roura, která se položí do vyvalovacího stroje. Pumpičkou se vhání náplň stejnoměrně do cukrové trubice. Tenký hádek s rukou dělníka je vtahován do formovacího stroje. Paličky rychle a stejnoměrně hmotu sekají, lisují a formují a pak už plněné bombony spojen jen jemným vláknem běží na pásu jako šňůra barevných lesklých korálů. V chladném vzduchu tuhnou a na konci pásu se korály skroutí a jednotlivé bombony se oddělují od sebe. Palicí stroje se podobají složitým tiskařským linotypům a rotačkám. Každý bonbon pěkně v pořádku běží do stroje, který si jej vyzvedne, vloží do papírku, pákou jej podá do praciček, které mžikem otočí konce přesahujícího obalu a bonbon pevně a úhledně zabalený padá do sběrné nádoby. A zase cukr. Tady se zadělává těsto na osvěžující karamelky. Těstovina se řádně prohněte na dvouramenném stroji, tahačce. Vytahováním nasaje těsto vzduch, vykyne a skypří. Karamelky jsou pak vláčné a měkké. Stroj těsto lisuje a řeže na tři pásy, které v chladném vzduchu trochu stuhnou a jdou do sekačky, ze které padají jako úhledné rihované čtverečky. Balí se na stroji, který koná práci takřka kouzelnickou. A nakonec výroba známých černých zdravotních bonbonů. Lano cukrové hmoty s léčivými přísadami se podrazidly mění v kulaté pastilky. Pohybem stroje se pastilky střásají ke žlábkům a v pravidelných proudech jdou k balení. Dělnice bonbony prohlíží a je-li některý vadný, vymění je. Stroj si připraví obaly, páka tam vloží sloupek pastilek, jiné zařízení ruličku bonbonů složí, zbalí, zalepí a hotové ruličky se kutálejí na stůl. A to je zrození cukrátka. Přichází na svět, doprovázeno vtipem a důmyslem výrobců a opředeno jediným tajemstvím, jak se to jen dělá, že je to tak dobré. Jak se to dělá, to jsme právě viděli. Pro úplnost ještě dodám, že film byl natočen v roce 1942 v továrně Františka Lhotského v Praze Michly, v tehdejší Nerudově ulici.